idę na taki. Čau lidi, moje jméno je Mofon a vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme parkour. Rté se úplně pro parkouristé, jak už můžete znát z minulých parkour map. A máme tady mapu pro parkour mania. Nebo nějak tak. Teďka se mi nechce ládnat. Tak jo, tady tato mapa, hned jak jsem se připojil. Tak, se mi nehorázně seká a pořád, no, sekala. A nevím, kde máme začít. To je super, to se mi líbí. Hele, tu jsou ty něco. Kde? Tady. Jo, zapomněl jsem říct, že tu jsem s Votinkem. Počkej, kde jsi? Ty debile, kde jsi, kurva? Já mám kompliment. Kompliment? You're a horrible digresser. Jo, jsem parkourista, mám pěkné oči. Jaké melony, kurva. Co mám dělat? Co? Aha. Já si kompliment mu dát. Zkusíme pošlapat všechny. Co to je? Totálně nechápu, co mám dělat. Dobře, řekl bych, že máme jít se. Ne. Budinku. Prosím tě, pojď za mnou. A jdeme tady na vybuchující. Aha. My jsme na level 1. Level 00, tutorial level, prosím tě, my nepotřebujeme tutorial. Teleportuji. Tak, co to tu máme? Two block, diagonal, jump, sprint, co? To nechápu. To je lehký. Jaha, my mám skočit sem. Tohle jsou úplně parkourové základy. Prosím tě, my už se tady profici, my nepotřebujeme něco takového. Book A. Co tam je? Checkpoint. Jo? Jo, checkpoint. Aha, co to je za... Co se stalo? Jak jsem se dostal na zem? Co? Jak to má skočit? Tak nein, tak to nepůjde. Co je tam to tlačítko? Tam to spustilo ten checkpoint. A jak tam došáhneš? Aha, dobré, dobře. Aha, co? Tady tohle se mi nelíbí. Musíš nějak takhle a tak! To nechápu. Co tam? Co? Vutinek tam je? Sakra! Co to bylo? Co je? Mě ta cedulka normálně chytla. No tak tohle ale nechápu, jak mám skočit. Ne, to nejde. To prostě na to musíš nejdřív přijít. To je puzzle, to není parkour. Já? Co se stalo zas? Hop, hop. Vypadá to, že jsme vyšli ze cviku. To je pravda, no. Hlavně, že jsme ještě před chvíli zkoušeli na začátku úplně jinou parkour mapu, že jo? A tam nám to úplně šlo. Jo, tam jsme byli úplně profici. Úplně na začátku jsme skončili. A ne, neukážu vám ani ukázku. Pač, jsem to před chvíli vymazal. Aby se mě... Co? A já nechápu vůbec, jak to má skočit. Jo, počkat, na těch celkách píšou, jak to máš skočit, ne? No. Ježimario. Run and hold jump until you've reached the lapis block. Jo. Jo, a tak takhle. Jo. Blok, přečteš to? Blok sideways jump. Já to nechápu. Jo, ale jsem tu. Jsem tam. Dobře, o ty někde něco skočil. Jo, mám klíč na level 1. Jo, dokončili jsme tutorial level. Jo. Tak. Sakra, já to musím zase hledat.
Kde to je? Kde jsme? Level 21. Tak to bude úplně na druhé straně. Úplně vidím, jak to je na druhé straně. Dívej se, to je i nahoře. Ty levely jsou i nahoře? No. Co? Ty, ale tam jsou 2, 4, asi 6 tam. Já to vidím na jaký livestream, jak tady tuto mapu. Pod level 1 kýhýr. A co, kdybych to posral? Tak, level 1 on punt. Co? Kde? Kde to bylo? Ohňostroj. Je, tak tohle bude něco úplně lehkýho, se dívej. No vidíš, tak je easy peasy jumpy. Tak to nemůže takového profíka, jako jsem já, zastavit. Co tebe, Votinku? Easy peasy, co? Co to je? Je to checkpoint? Je to checkpoint! Co? Aha, je to nejlehčí checkpoint, ke kterému se dá dostat, nebo nejlehčí se dá k němu dostat. Kurva! Otinku, ty to máš v tom svém parkouru, tak jako ukáž se, ne? Teď to je něco jako tvůj parkour, až na to, že z jiných kostek to je. Ne, tak ukáž. Sakra, já už jsem se dostal na to první, ale to jsem... Now I'd like to introduce you... Kde je Mr. Ladder? Aha. Jo, takhle. Tak to ale ne. To nepůjde úplně tak... Pan Žebřík? Ano, pan Žebřík. Představil mi pana Žebříka, tobě ne. Ale já jsem to zvládl, hahaha. Hej, už tu máš checkpoint, ty loser. Co je na tom těžkýho? Jo, takhle. Jo. Já myslím, že nestojím o to spřátelit se s panem Žebříkem. Pane Žebříku.
Protože jsi loser. Jo! No to není možné! Nejsem. Tak sadívej. Tohle už bude úplně easy peasy lemon squeezy. Tak ne. No ty to posereš. Se na sebe dívaj. On si to posral. Prostě když to posere... Když to posereš, tak si loser. 2000 years later. Mám nápad! Dvojitý jump! Ježiši, tak to zase bude, to zase bude. No. To vidím tak, že když bude brát hodinu, tak to bude je ten díl, kurňa. No tak pojď. Co je? No jump. Počka, a kde mám skočit? Já vůbec nechápu, kde mám skočit. Jo! A kde teď? No, tak skakaj. To se myslím, ani na žebříku neportneš, ne? Už jsi tu? Tak to já, tak to na mě musí spoléhat. Jestli ho poseru. Ne, hraje od znova. To prostě musíš hrát od znova. Myslím asi o... Protože jsi retard. No tak pojď. Se portnu na tebe, ne? Ty jsi debil? Skáčem jeden po jednou, ne? Najednou. Počkat, jde sk... Já nechci game mod... Co je? To se asi nemůžeš portnout normálně, že? Jo! Kde mám sko... Co? Jak to mám skočit? To jako jak, já jsem nějaký čaroděj? Jo, jsem čaroděj. Tak skákej. Je tu plotek. Tak čau. Pane čaroděj, já se portnu. Hop. Ne, já jsem takový čaroděj. Já jsem tak moc velký čaroděj, že se mi to nepovedlo. Co je? Co se zase stalo? Pane čaroděj, co se stalo? Co se vám stalo? Já skáču, jo. Jo. Já jsem takový skill, to skákej. Skákej do prdele. Hop. Hop. Žebřík. No, já skáču první. Jo, jsem tu. Votinku. Já jsem tady. Víš, že se teďka na mě neportneš. Jo. No, můžeš se portnout. Tak hop. A hop. A hop. Já jsem dobrý čaroděj. Jo, dobré, tu už je checkpoint. Co? Máme klíč! Jsme tu! O, jestli nám tenhle level přijde... Těžký. Tak, máme odstranit map. Ne, to bylo úplně easy peasy. Tak, tohle pod level 2 hýr. Dal jsem to tam. Dostávám ohňostroj. Jak se ohňostroj, kdo prdele? No, tak co? A to jako jak? Jo, zatím pohoda. A, co? Jo, můžeš takhle. Vidíš? A to že? To tam píšou. Že to lehčí, víš? Ne, není to lehčí.
Aha. Dobře, ale zatím to nerejdžuju. Zatím je to pohoda. A zatím to vypadá v pohodě. Zatím. Dobře, ale asi hádám, že musím skočit odsud. Ne? No já si to portnu, se mi to chce sklonit. Já se zvyklý, jak spadnu se portnout. Tak proč sakra ne? Dobře, tak zkusím skočit odsud. Sem a jde mi to. Jo. No, portni se. Co to fakt? Už nemám náladu na toto rageovat. Prosím tě, to zvládnu sám. Vidíš? Do prdele! No tak se ukáž. Co děláš? Tak já jsem ti chtěl boostnout. To, že ty neoceníš boost, tak to je zase chyba někoho jiného. Jo. Já to chápu. Tak ne, nechápu. Hop. Je to checkpoint, že jo. Není. Ne. Ježiši, to je mamlas. Jsi tu? Ne. Checkpoint. Tak jo. No, levry. Ne levry je pačka, ty vole. Proč já se portu, když tu mám hned checkpoint? Co to tu hraje? Můžeš prosím zavřít dveře, já tu nejdu slyšet ty kraviny. Tam dolů asi nemám skočit. No. Ano, já se opět teleportnu. A na co to bude? To je otázka. Jo. Co tu píšou? Můžeš spadnout. Co? To můžeš vždycky. Ne, asi že nemůžu, jo, že můžu spadnout, dobře, já už jsem to pochopil jsem to, jo, pochopil jsem to, by chtěli říct. Oni si asi myslí, že si někdo myslí, že nespadnu tam přes tu mezeru, ale opak je pravdou. A já už jsem to, do prdele, co to je? Jdeme na to, hop. Co? Skoču od znova. Introduction, není to, že nám zase představujou? Ano, představujou nám plotky. Ale plotky, já vás nesnáším. No tak. A potom si představ ještě žebříka plotky dohromady. Co je furt? Co? Co? Co tu je? A co tu je? Sakra, to je checkpoint? A co je to? Dysfunction as regular block. Aha, počítá se to jako blok, nebo co? No skákej, dělej. Do prdele, co ti jebe? Dneska ti to fakt nejde. Jo! Tak to bylo mnohem lehčí. No. To jsme nemuseli vůbec čítnout. Tak jo, jdeme tady. Level 3, jo, tak my se dneska dostaneme do levelu 3. Je to snad. Co to je? Vypadá to na nějakou kravinu. Vypadá to jako nějaká lehký parkour. No prdele, co je? Co? Jak jsem se zapálil? To je lava. Jsi slepej? Tak já se na tebe portnu a hned jsem v plamenech, tak jako... A jak to mám skočit? No. Dobře, totiž vůbec nechápu tady toto. Jo, když se zapálíme, to nám bude mnohem lépe. Já to vůbec... Ty pochop... No. Vesem. Seru na to. Ne, dobré, pojďte zkusit skočit a jak to skočíme, tak si to můžeme udělat checkpoint. Já vůbec nechápu, jak tam skočit, kurva. Kde jsi? Ty debile, ty čituješ!
Já ti řeknu, pojď si to zkusit skočit. A co ty uděláš? Jdeš to cheatnout. Když to nejde... Jde to. Všechno jde. Ale ještě nevím jak. Musím tady to bez tak lehčí. No to jsem říkal. Co tu? Co, to je lehčí? Se mi zdá. No tak já se jdu portovat. Takže. Když už jsem skočil, tak si tu můžu dát. Když už jsem se tu portnul, tak si tu můžu dát checkpoint. Ale sakra, já jsem to co? Jak to mám skočit? Co to je? Kbelík vody. Aha, že můžem to čítnout nám napsal, díky. Děkuji. Ale já nečítuju. No ty si retard, ty ani nechápeš, jak to funguje. No ty debile nevíš, jak to funguje. Hej, votinku. Jdem boost. Ne, počkej. Já jsem na to přišel. No, kde to je? Jo, tady jde. Aha, tak jsem na to nepřišel. No, to ani jde skočit. Dobře, tak jsem na to nepřišel. A jsem totálně v řítí. No, tak já tě jdu boostnout. No, najdu. Portní sa, ne? Ty vole, jsem tu. Ale portní sa, ne? Zaportuj po druhé. No tak skakej. Jo, já to zrovna skočím, ne? Proč se v prdeli? Já skaču, jo? No skakaj. Pustí ten druhý. Je to rychlejší, tak. Co se stalo? To prdele, to nevymakané. Hop a hop a pojď. A hop, dobře, tak ta je asi ne. Jo, já to chápu. A já bych to taky pochopil. Napad dobrý, provedení špatné. Co? Já taky špatné. Tak to zkus, no. Skoro. Co tam děláš? Musíš skočit na okraj, nesmíš skákat do prostřed. Oh. On do ní asi nedošlo. A je. Hrátky začínají. Hrátky se sousedem. Ty debile! Aha, ty tak nic. Ty jo. Pozor. Hezký knírek. Co je, proč mi to nesprintlo? Hezký knírek, pane. Mně se ta levá pole nelíbí. Tak to z tohohle bude brzo livestream, jak se na to tak dívám. Ne, teďka bude vycházet tady tahle mapa. Každý týden. Každý měsíc, každý rok! Dokud to nedoskáče do brde. Ale... A to bude pěkně dlouho, jestli je tu tak to je tak 30 levelů, kurva. Co je, furt mi se tady? Protože nechci spadnout. Co je? Co se stalo? Já vím taky, jak na to, ale mě to nechce skočit. Sakra! Co je, proč mě to neskače? Já se rozbil mezerník. Co? A jo? Votinku, dělej. Ještě tak 3 minuty jdeme natačit. Jo, omlouvám se. Zítra jdeme natačit další díl, takže čau. Jo, dobře, já jsem takhle napuštěný. Jsi tu? Nejsi. Proto je tu na kraji. A také easy peasy. Se dívej. Vidíš, také lehké to je. A zrovna jsme tu takhle končili video. Pěkně to končili, co? Takže příště nás čeká něco, co je zaučené. Mně se to nechce líbit. Kde se dává klíč tady? Hop. Ukáž, podíváme se, co nás čeká. Takže co to je? Příště nás čeká... Mario! To
To jsem já, dívej! To jsem já, ty debile! Co? O, dívej, to jsem já! To jsem já, to jsem já! Nazdar, pane Mario 68! Já tady tuhle mapu ne... Co? To bude lehké, ne? No, opak bude pravdu. A tak to je lehké. To máme jako vybírat truhly? Jo, já už jsem všechny vybral. Tak ale votinku my to budeme, necháme na příští díl, kurně. Tak jo, to je dobře. Jo, to je z Mario, a to je Mario. Jo! Takže, v příštím díle se podíváme na Maria, takže na mě. V příštím díle se podíváme na pana Maria 68 a tam něco dali. Takže on tu postavil mě. Votinku do prdele, nelez tam, kurva. Nepředbíhej od... Nepředbíhej. Tak jo, já doufám, že se video líbilo. Možná videa, podle toho, jak jsem to sestříhal. Dejte like, po případě odběr. Uvidíme se do dalšího videa. Mějte se, fanfarové. A ahoj. Ahoj. Co ti jeme?